Zasu. Ne, zasu ne. Zasu. Je, to jsem zasu. Tak tam ještě jenom dlouhý, ty vole, ty se rád malo. Tam ještě jenom to obočí, vole. No, obočí. Nej si klidně obočí, ty vole, to jsou výškové. Počkej, ty vole, ty si tak možná jako i ty mě, ty vole, abych ti... Ale já, ty vole, já... Jak ti viděl ty vole rád, jako abych ti trhal, ty vole. To stačí, abys mi... Já mu vytrhnu bochu, prosím, ty vole. Já jsem ty vorubec, jako hlavně. To tam je, budečka, vole. Já ještě pro kameru jednou. A co, co ti mám výšku? Ovočí, fousina, fousina. Byl tě smyšel než na fousky. Vole, dostaneš granát. Granát. Obočí si, vole. Granát. Dostanu pivo. Vem si obočí, ale ne fousy. Ty vole, fousy mole. Vzal si voko. Jedno, já tě vidím. Prdel, dám si voko. Nebudeš mi škola? Zasu. Nebudu, ty jsi chtěl zasu. Nechtěl jsem obočí. Obočí, ty zasu. Teď jsem ti vytrh obočí. Tak na kameru, ale ještě. Na kameru, ale ještě obočí. Tady kamera, víš? Obočí, ale. Ne, zasu. Obočí ten. No, obočí, vylosuj si něco. Tady? No, třeba. No, dobrý, vidíš, to je v pohodě. Žádná tam není znovu. Čekaj, to všichni akorát dotáhnu, nebo tam tak si něco vem a bacha, ty vole, neřasnu. Neboj, nefouzni. Moje, to dopadlo. Doprava, to být bolí, nebo jak? To je, no, ať to odkaď chce. Podle kdo? Tak je, proč to naše. Tak, mrk. A mrknu se, jako mrkneš, ty vole, to je nezávod, ty vole.